Ahoj a vítejte u dalšího videa a v dnešním videu si ukážeme, jak přeskočit cooldown, který se nachází u Dax misí. Ten cooldown na té misi je 48 minut, což je opravdu dlouhá doba. Tyhle mise jsou potřeba udělat, aby se vám odemkl upgrade na vaší Acid Lab, ale ten cooldown je minulostí, protože teď se našel glitch, který ten cooldown úplně zruší. Je to jednoduchý glitch, ano, je to exploit, ale nemyslím si, že za to získáte ban. Ale samozřejmě ten, kdo se bojí o svůj účet, tak to dělat nemusí. Ale já vám to chci ukázat z toho důvodu, že to je prostě 48 minut cooldown a ty mise jsou prostě potřeba udělat. Než se na to teda vrhneme, byl bychom stát za like, odběr, komentář a nějaký to sdílení a já to nebudu zdržovat a jdeme rovnou na to. Jako první věc zavoláte Daxovi, uděláte první misi bez cooldownu, až tu první misi splníte, tak si dejte interaktivní menu a nastavte si spawn lokaci na LS Car Meet. Ale tohle nemusíte dělat a stačí tam třeba i dojet, ale můžete být třeba daleko od toho LS Car Meetu, tak si nastavíte spawn lokaci a změníte session. Až budete v tom Car Meetu, tak si vyberte jedno z těch testovacích aut a pak běžte do Test Tracku. Až tam budete, tak vemte telefon a zavolejte Daxovi. Když mu zavoláte, tak zjistíte, že máte cooldown, jak můžete vědět, tak já mám cooldown 46 minut. A teď, co musíte udělat, je vyjet z toho Test Tracku a taky nesmíte položit ten telefon s tím Daxem. Když odjedete z toho Test Tracku, tak vám to hodí menu, tak dáte Enter a pak ten Enter dáte ještě jednou. A když se ten Enter zmáčkne dvakrát, tak po nějaký chvíli by vás to mělo vyhodit z toho LS Car Meetu. A jak můžete vědět, tak mi se to povedlo, mám od Daxe telefonát s novou misí a nemusel jsem čekat na žádný cooldown. Pokud získáte misi, kterou dělat nechcete, například Merryweather nebo Cropduster, tak ten glitch budete muset opakovat, ale jak jsme si ukázali, tak to není žádný těžký glitch. Po každý dohraný misi se ten cooldown obnovuje a je tam znovu 48 minut a ten glitch znovu budete opakovat. Uvidíme, kdy to rockstáři opravějí, známe rockstáři, jak rychle opravují glitche a pokud ten glitch opraví, tak doufám, že se rockstáři uvědomí, že těch 48 minut je opravdu dlouhá doba a že ten cooldown snížej. Například na 20 minut, jako je u Painful Hitů. Ale to je pro tohle video vše, já doufám, že se vám dnešní video líbilo, byl bychom stát za like, odběr, komentář a nějaké to sdílení. A pokud mě chcete podpořit, tak se můžete stát členem, jako je Cookies, Pegasus, Infinity, Roxy, Tuffy, Baris, Rolfalko, Mandy, Adroman, Flypot. Díky, mějte se a ahoj.